No tak, Charlie. Nedaleko za rohem jen kousíček, na Charlieho dnes čeká králíček. Charlie! Je tu Charlie! Flope, je tu Charlie! Vážně? máš tu spoustu připravených herbingů. Ano, tuhle a tuhle a moje auta. Ahoj. Ahoj, Flope, tady je. No tak zatím, ahoj, Kip. Ahoj, Charlie. Tak pojď, Charlie, budeme si hrát s autíčky. Nevyndáme nejdřív Charlieho z kočárku Bingu? Dobře. Hele, Charlie, budeme si hrát s autíčky. A taky s mou zvířecí skládačkou. A potom si přečtem pohádku o hobitým a osamělém salátu. Tady máš, Charlie. Charlie, to není auto, hlupáčku. Jejda. Jejda. No tak po, Charlie. Tohle to sem nepatří, co? Tak pojď, Charlie, jdeme si hrát s auty. Charlie. Zdá se, že si chce hrát s něčím jiným, Bingu. Jo. Pojď, Charlie, složíme tu zvířecí skládačku. Tahle sem. Tahle sem. Já složil tu těžší část. A ty teď musíš dát zvířátka do těch děr. Hele, to je kravička. Bú, bú. Patří sem. Vidíš? Teď ty, Charlie. Charlie. Charlie si hraje, Bingu. Musíš je dát do těch děr. Koukni, ovce. B. Ta patří sem. Ukážu ti to. Charlie, takhle se to nedělá. Vždyť o nic nejde, Bingu. Dojdu pro ní. Přečteme si pohádku. Kam se podělá? Tady jsi. Hobitý vrn a osamělý salát. Ne, nežíkej to, Charlie. Jenom poslouchej. Já ti teď povím pohádku. Koukni, hobity je teď v houpací síti. Ne, Charlie. Hobity vrn je v houpací síti. A tvrdě spinka. A pak uslyší brekot. Hele, Charlie, to je hobity. Tady. Slyšel tam plakat celá. Byl moc osamělý. Charlie, ještě jsme si nedočetli osamělý salát. Mami. Tady. No tak, Charlie, tudy. No pozor, Bingu. Charlie je na tebe trochu moc těžký. Myslím, že se mu to nelíbí. Ale Flope, Charlie si nechce hrát. Všechno jsem mu připravil. Ano, to ano. Ale vždyť on si s ničím z toho nechce hrát. Charlie je ještě miminko, Bingu. Ale já pro něj vytáhnul ty úplně nejlepší hry. Já vím. Určitě přijdeme na něco, co by rád dělal, Bingu. Podíváme se. Hop. Co pak to děláš, Flope? Předstírám, že jsem Charlie. Proč? Abych takhle zjistil, s čím si chce hrát on. Dobře. Já jsem taky miminko. Charlie. Kam to jde? Tak jdeme za ním. Tak jo. Já jsem miminko. Jsme miminka, Flope. Miminko. Charlie. Kam to jdeš, Charlie? Oh. On
chce ten hrnec. Máš pravdu, Bingu. Hop. Tady máš, Charlie. Hele, Charlie, můžeš na něj hrát tímhle. Ano. Líbí se mu to. To ano. Jdeme na to, Charlie. Dobrá práce, králíčku Bingu. A dobrá práce, Charlie. Přidej se, Flope. Charlie. Připravil jsem si svoje nejlepší hračky. Protože si k nám přišel hrát, Charlie. Vyndal jsem skládanku, autíčka a i knížku o hobitim a osamělém salátu. Jenomže Charlie si s těmi hračkami vůbec nechtěl hrát. A pak jsme s Flopem předstírali, že jsme miminka. Charlie. Sledovali jsme Charlieho a zjistili jsme tak, s čím by si chtěl hrát. S hlasitými hrnci. A víte co? Byla to prýma hra. Hraní s Charliem, to je Bingův svět. No tak, Charlie. Skateboard. Nedaleko za rohem jen kousíček, chce jet rychle králíček. Pojď, Flope, poběžíme moc rychle. Moc rychle, to ano. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Bingo! Pando! Páni Pando, máš skateboard. Mohl bych se svést? Dobře, nejdřív ti ukážu, jak se to dělá. Sleduj. Jochu! Ahoj, Bingu. Ahoj, Padžetko. Flope, Pando říkal, že se můžu svést. Já pojedu hrozně rychle. Hrozně rychle? Ano. No tak se podíváme, jak to dělá Pando. Já vím, jak na to. Uděláš? Ně. Dobře. Nejdřív bys měl jet pomaleji. Jízda na skateboardu může být ošemetná. Už jedu! Teď já! Dělá se to takhle! Jejda, upadl si, Pando. Co kdyby Bingovi nejdřív ukázal, jak na to? Dokážu to. Dobře, nastoupíš si? Pak uděláš tohle. Ohnout. A pak tohle. Ruce. A pak odraz. Tak už to můžu zkusit, Pando. Jo, tady. A potřebuješ tohle. Tady. Aha. Připraven? Jo. Aha. Na, to je ono. Jsi připraven, Bingu? Jo. Opatrně. Jo. Do toho. Flope. Tady. Nejde mi tam nastoupit, Flope. Třeba by pomohl Pando. Ano. Dej si nohy takhle, Bingu. Dobře. Jsem tady. Celé se to vyklá. Hezky pomalu. To je ono, Bingu. Tak jo, jdu na to. Musíš se odrazit, Bingu. Použij zadní nohu. Jemně, Bingu. Odrazit. To je ono. Viděl jsi to, Flope? Rozjel jsem se. Jo, viděl. No tak, Bingu, teď můžeš jet rychleji. Hop, ohnout, ruce, odrazit. Bezva. Naskočit, jo. Ohnout, ruce, odrazit.
Pando! Bingo! Pando! Hop! Co kdybys to zkusil znovu na rovince? Radši pojedu tudy dolů. No, dobře. Odrazy. Jo, já jedu. Hele, Flope. Moc rychle, moc rychle. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Jel jsem moc rychle. To nic. V pořádku, Bingu, o nic nejde. Nelíbilo se mi to. Chudáčku, Bingu. Máš v pořádku kolena? Jo. I ruce? Jo, trochu mě bolí. Jelo to moc rychle, Flope. Jo, jelo to rychle. Pohotovost! Pohotovost! Pando. Honem, Bingu, nastup do sanitky. Sanitka nepojede moc rychle. Jen trochu rychle. Pando. Dobře, ne moc rychle. Co myslíš, Bingu? Dobře. Tak dobře. Tak jdeme na to. To je ono. Šikulka, Pando. No. Už tam budeme. Výborně. Chceš si to zkusit znovu? Ne. Spadl bych. Na začátku ale padá každý, Bingu. To ano. Já taky padal a pěkně jsem si natlouk. Třeba tady a tady. Jo, a tady a tady. Pando. Tak chceš to zkusit, Bingu? Tady na rovince ti to nepojede tak rychle. Dobře. Hop. Ohnout. A ruce? Odrazit. Hele, Flope, jde mi to. Ne, dobrá práce, králíčku Bingu. A teď jsem na řadě já. Zkusil jsem jet na pandově skateboardu. Je to těžké, protože se musíte držet jenom nohama. Uděláte hop, ohnout, ruce, odrazit a pak jsem jel moc rychle a spadl jsem. A to se mi nelíbilo. Ježdění je zábava, ale musel jsem se moc snažit. Pak jsem spadnul a pak jsem se zase snažil. Je skateboard. To je Bingův svět. Yeah. Ují.